Vítám vás u dalšího hošteckého vysílání z radnice, které má pořadové číslo 318. Jsme rádi, že se díváte. V minulém vysílání jsme vám slíbili malé nahlédnutí na hoštické sportoviště, na dětský karneval, který zde proběhl. Tak já vás tu vítám dneska už na 5. ročníku maškarního bálu pro děti za účastí sponzora pana Kvalise a firmy ERT. Sešlo se zde asi 30 dětí v maskách. Celé odpoledne proběhlo při tanci a hrách v příjemné atmosféře. Chvilku se do tohoto odpoledne podíváme a ukážeme si vyhlášení nejhezčích masek. Na třetím místě maska číslo 5. Dobré dobrůdka, víš, ráno snídaní. Na druhém místě maska číslo 7. Pepí. Tak maska číslo 6. Kdo má masku číslo 6? Gratuluju ti. Nyní předáme slovo místostarostce města Hoštka paní Aně Podpirové, která nám sdělí několik informací týkající se našeho města. Dnes máme pro vás nejen takovou krásnou jarní výzdobu, ale také jarní zprávu. Konečně se počasí trochu umoudřuje a mohlo být započato s výstavbou dlouhoplánované komunikace směrem na Labské Vinice, která končí v místě, kde bude postavena rozhledna. Rozhlednu nebude stavět obec nebo město ze svých prostředků. Tam k tomuto kroku se odhodlali soukromí vlastníci. Uvidíme, jak se vyřeší soudní spory okolo nájemního vztahu k tomuto pozemku, protože pokud by nebylo tohoto sporu, tak už tam dneska rozhledna stála. Bohužel stavební povolení propadlo a my jsme přišli o určitou atrakci. Doufejme, že se všechno vyřeší ve prospěch města, protože prospěchem města je, aby jsme byli atraktivní, zajímaví, a k tomu má přispět i dlouho plánovaná křížová cesta podél této komunikace. Ta komunikace v žádném případě nebude průjezdná pro jakákoliv vozidla, která nejsou jenom kočárkem nebo kolem, čili pěší, kočárky, kolo, určitá taková promenáda, spojka pro cyklisty, ale myslím, že zejména to bude sloužit takové hezké procházkové činnosti. Chceme tam udělat i zábrany, aby tam skutečně žádná vozidla nemohla jezdit a nerušila právě tyto promenující osoby. Hlínu, kterou skrýváme, využijeme na tu druhou dobrou zprávu, kterou mám pro vás. Obdrželi jsme takzvanou akceptaci, to znamená, že naše žádost o druhou etapu zeleně, o podporu na tu druhou etapu byla přijata, prověřena a odpovídá směrnici Evropské unie a Státního fondu životního prostředí. Já vám to teď trošku přeložím do češtiny. Takže loni jsme požádali o takzvanou první etapu, ta akce se jmenuje Zakládání a obnova sídelní zeleně města Hoštky. Já vám ještě zopakuju, že se jedná o alej ke hřbitovu, kde budou vysoké vzrostlé lípy, o areál v Lindově dvoře, to je ta nehezká taková boule, která bude vytvarována. Pan ředitel Agro přislíbil, že odvede ty povrchové vody, které tam tekly do toho břehu. Jsme mu vděční, že tak konstruktivně řeší tento problém. A bude tam spousta keřů a stromů, také vzrostlých. Okolo obrtky, prakticky propojka až k hotelu, budou vysazeny stromy a navíc tam vznikne takzvaná naučná stezka. Ta bude spíš blíže k silnici, k čističce, tam bude různé typy, druhy dřevin a u nich budou popiska, abyste se všichni mohli poučit, jak se který strom jmenuje a něco zajímavého o tom. Myslím si tím, že je to i zkratka do školy, že to ten svůj výchovný program, který jsme tam napsali, bude plnit. Já sama si ráda o těch stromech něco přečtu, protože víme, že je to zelené, ale když pak máme rozlišit nějakou osiku, olši a podobně, tak jsme mnohdy v rozpacích. Takže to by bylo okolo obrtky a sportoviště.
A další z té první etapy je řešení zeleně v sídlišti okolo paneláků v Kochovicích. Takže to je ta první etapa. Ta druhá etapa se týká dvou lokalit. Jednou je plocha stráň na sever nad těmi novými obytnými domky, jak je ta nová kolonka, tomu budeme říkat. Pokud si to tak před svýma očima představíte, naše kamera vám to také ukazuje, tak je to severní svah, ze kterého vytéká voda právě do těch rodinných domků. Čili tento svah bude tam takový lesopark, bude veřejně samozřejmě přístupný, bude tam spousta dřevin, keře, stromy, ale i tráva. Nepovolil nám ten původní záměr, že by tam měl být les plnohodnotně vysazený, protože se ti, co tomu rozumí, rozhodli, že to musí být takzvaně krajině blízké a ta krajina dále, jak tam vidíte, jsou tam skutečně takové skupiny různých stromů, takový ten, nedá se tomu v žádném případě říkat les, ale budeme tomu říkat zeleň. A potom, to druhé, tam se můžou těšit na Malešově, kde bude komplexně řešena zeleň, včetně některého mobiliáře na návsi na Malešově. Zřejmě trošku vyvolají emoce, až budeme odstraňovat to betonové, ten betonový plácek, říkají tomu hřiště, ale my ho odstraníme a uděláme srovnatelný, možná i lepší, jenom o kousek dál typujeme vhodnou plochu, čili o to svoje hřišťátko uprostřed Malešova nepřijdou, bude přesunuto. Takže to by bylo, jak jsem říkala, ty dvě velké, co se týká zeleně. Ta první etapa je 4 miliony 900 tisíc, včetně mobiliáře, protože třeba ten parčík u Sulana, když se jde v tou hřbitovní aleji, pak se dostanete před dům 232 Bezručova, jak tomu říkáme, parčík u Sulana. Takže tam budou i nějaké stavební práce, bude tam jako místění pro auta, opěrná zítka a podobně. Čili celkem všechny práce 4 miliony 900 tisíc první etapa. Ta druhá etapa, tam je pouze už zeleň, protože už teď jsme byli poučeni, už víme, co není takzvaný uznatelný náklad, takže tam je zeleň a na Malešově mobiliář a tam je to asi 1 900 000. Takže to jsou peníze, na které dostaneme ze tří zdrojů. Jsou to peníze ministerské, takzvané státní, pak je to Státní fond životního prostředí a největší část dává Evropská unie. A když jsme u těch dotací u té zeleně, tak jsem vám chtěla říci, že máme ještě další žádost, ta je na Ministerstvo pro místní rozvoj, kde by nám řešila zeleň v okolí školy. Řešila by i to parkoviště před školou a opravu toho atria té letní třídy, včetně toho schodiště. Pak už by byla škola úplně vystřihnutá celá na určitou dobu, protože pomalu a jistě chátra zase pláště tělocvičny, ale jak víte, všichni, kdo máte budovy, tak víte, že se pořád do těch budov něco dává. Nicméně škola je opravdu krásná a to by byla taková ten bombonek, ale tam ještě nevíme, jak jsme dopadli. Tam jsme ještě nedostali tu akceptaci, kdežto na tu zeleň už je to jasné. Když už jsme u toho životního prostředí, tak bych vás chtěla o něco požádat. Máme několik oznámení, že celou zimu prostě kradou dřevo z obecních i soukromých lesů. Jsou to, jezdí směrem na Vrutici, prostě jsou to lidé, kteří třeba to dřevo i prodávají. Máme bohužel, nikdo není tak statečný, aby řekl ano, viděl jsem je, byli tam v neděli, zejména o víkend se to děje, náš policaj tam chodí, oni vědí, mají zřejmě nějaká avíza, vědí už kam odjet, kam se schovat nebo ujet, ale tak jsme požádali, aby se i státní policie tímto zabývala a budeme se snažit nějak ty překupníky a prostě celou tuhle tu bandu rozkrýt. A myslím si, že to není teda věc jenom policajta našeho a státního. To je věc nás všech. Ten strom roste 30, 40, 80 roku. Ten zloděj ho ukradne a my už se nedožijeme, že tam bude nový strom. Nedožijou se to ani vaše děti, možná vnoučata, pokud se někdo najde a v této situaci bude chtít ty lesy obnovovat. Protože dělat něco, co se pak zničí, z toho není žádná radost. Takže já bych nechtěla končit takhle smutně, budeme končit optimisticky, protože jste se mnoho věcí naučili už sledovat a hlídat. Vím, že v letošním roce bude zase vyhlášena ta soutěž o to nejhezčí okolí svého domu.
tak prosím, rozšiřte svoji pozornost od celého domu i na to okolí blízké, i když vzdálené třeba několik kilometrů. A neváhejte, řekněte nám, pokud nějakou nepřístojnost uvidíte. Děkuji za pozornost. V neděli 14. března jsme s kamerou vyrazili na zimní stadion do Roudnice nad Labem na utkání v hokeji, které probíhá v rámci ligy neregistrovaných hráčů. V našem městě máme dva hokejové týmy. Tým Liška a tým Modrá svině. Za druhými jmenovanými jsme se zajeli na jejich zápas podívat. Na krátké povídání na toto téma jsme si k mikrofonu pozvali pana Vladimíra Wollenheita, kapitána týmu. Jak je z obrázků vidět, nasazení je veliké. Držme chlapům palce. Při obrázcích, co teďka uvidíme, uvidíme utkání vašeho týmu s Liběšicemi, ale pojďme se trošičku vrátit do historie. Řekněte nám něco o svém týmu. Tak hokejový tým byl založen v roce 2003, plus minus asi, kde se začínal jezdit do Loun na zimní stadion, pak do Lovosic a po dokončení rekonstrukce hokejového stadionu v Roudnici se začalo jezdit do Roudnice. A když jsme teda u ty historie, pojďme jmenovat některé hráče z historie. Takže začátky, začínalo se paktovat v hospodě, jak jinak. A ty zakládající Nechuta Míra, Šorfa, Metelka, Leibinger Pavel, Bízové, oba bráchové, Koula Pepi, Klochman Jarda z Malešova. Teď vidíme teda, že hráčské nasazení je veliké. Bylo to tak teda od začátku, nebo jak to v těch začátcích bylo? Tak začínalo se kdysi dříve ve čtyřech mančaftech, tadyhle ta naše liga neregistrovaných. A postupem času ty kluci zjišťovali, jak mají hrát, kde mají stát, co mají hrát a dostalo se to do té podoby, kterou vidíte dnes. A vidíme tady možná i cizé tváře, nejenom z Hoštky. Lidí z Hoštky máme 12 a ostatní jsou z okolí Roudnice, Štětí. Všichni jste jednotně v drezech krásných, zelených. Kde jste je vzali, kdo to sponzoruje, nebo jak to s tím vaším oblečením je? Platíte si to sami? Takže všechno si platíme sami, jak led, tak drezy, výzbroje, všechno. Drezy, ten obrázek, co máme na hrudi, tak ten nám nakreslila Vladimíra Machová. A jinak ho dotvořil Pepi Koula s Láďou Machem a s Mírou Nechutou. A konkrétní utkání Liběšice vy v neděli 14. března, jaký byl výsledek? Tak ze začátku to byla hra perfektní z naší strany, bohužel potom asi jsme odpadli fyzicky a prohráli jsme 9-6. A v tabulce ty vaši neregistrovaný ligy? V tabulce jsme 5. z 8. A v Hošce teda je ještě jeden tým, pojďme se o něm zmínit. Tak druhý tým je Liška. Jsou to kluci, s kterými se tady vídáme v Hošce, vždycky, když hrajeme, tak je to takový derby trošku, ale jako vždycky to dopadne všechno v pohodě, žádný nasválnosti nebo něco, zdravíme se všechno v pohodě, takže není problém. Kdyby chtěli hoštečtí nebo případně někdo z okolí přijít fandit na nějaké utkání Liška versus Modrá svině, je ještě teďka v této sezóně, čeká vás nějaký utkání, případně datum si řekneme? V této sezóně bychom měli ještě spolu hrát, datum momentálně nevím, ale na stránkách Modrý svině je rozpis utkání, kde jsou všechny zápasy naší ligy. Co se týká tréninku, trénujete třeba v Hošce za školou, anebo trénujete sami, nebo kdo vás trénuje? Netrénujeme vůbec, není na to čas, kluci chodí do práce, přes týden bychom se nesešli, takže tréninky vůbec v týmu neřešíme, hrajeme opravdu jenom ty zápasy. A trénuje nás otec jednoho z hráčů, Franta Tyle. A utkání bývají teda jak často? Utkání bývají většinou jednou týdně, buď sobota nebo neděle. V některém z dalších vysílání navštívíme zápas, kde ukážeme i druhý z našich hošteckých týmů. Thank you.
Další pozvánku přinášíme pro fotbalové příznivce. První domácí zápas našich fotbalistů zahájené jarní sezóny se koná v sobotu 3. dubna a mužstvo dospělých změří síly s Téje Žitenicemi. A u fotbalu ještě zůstaneme. V těchto jarních dnech bude slavnostně zahájen provoz našich nových hošteckých fotbalových kabin. O přesném termínu vás budeme ještě informovat prostřednictvím rozhlasu, vývěsek a webu. Připomínáme schůzku občanského sdružení Hoštecké děti na téma cyklový lety pro všechny. Zájemci, kteří by chtěli tyto akce organizovat, přijďte ve středu 31. března v 18 hodin do místního sportareálu. Další z informací, které vám dnes přinášíme, je znovu vyhlášení soutěže o nejlépe upravený dům a jeho okolí. Tato soutěž probíhala již v loňském roce a více informací o ní vám poskytneme v dalším vysílání. Novinkou pro letošní rok je možnost, že i vy sami můžete nominovat jak svoji, tak případně jinou nemovitost, která si to dle vašeho názoru zaslouží. Mateřské centrum Mája Hoštka připravilo prodejní velikonoční výstavu. Ta se bude konat na Městském úřadě v Hoštce ve dnech 22. března až 2. dubna. K vidění budou ruční práce maminek a dětí, malované kraslice, jarní dekorace, hedvábné šátky, obrousková technika a jiné. Další velice lákavá pozvánka je na otevření Lindova dvora. Sledovali jste po celou dobu práce, rekonstrukci a teď našel konečně den 3.4. od 20 hodin, tedy večer, se přijďte podívat. Vinárna, kavárna, bowling, všechny prostory budou otevřené. Věřím, že se vám tam bude líbit a k vaší pohodě zahraje Baťa a Kalábův Něžný být. Další z návštěv nás zavede do školícího střediska firmy Chvalis. Několik informací nám podá vedoucí tohoto střediska pan Ivan Oliva. Školící středisko společnosti Chvalis pořádá ukázkové dny pro studenty vyšších a středních odborných škol. Nyní přejdeme k trenažérům, kde se provádějí praktická cvičení. Ukázky jsou předvedeny v tomto vzdělávacím středisku naší společnosti, kde se provádí školení na hydraulické a pneumatické systémy pro vlastní pracovníky, ale také pro zákazníky z jiných organizací, kteří zde mohou získat osvědčení s mezinárodní platností. Předvedeny jsou ukázky prezentace některých významných akcí, ke kterým jsme byli pozváni na základě výběrových řízení. Jedná se například o největší zaoceánské parníky, ke kterým dodáváme hydraulické systémy na spouštění záchranných člunů. Velmi významná akce se uskutečnila při budování metra pod Vltavou, kde naše společnost prováděla velmi významnou část přepravy betonových tubusů ve Vltavě pomocí hydraulických zařízení. Tento proces získal velmi významné ocenění nejen v naší republice, ale i v japonské Osace. Systémy na oddělování ložnic pro slony jsme vybudovali v zoo Ústí nad Labem a následně v 10x větší míře ve Dvoře Královém. Dodáváme hydraulické chladicí systémy do 10 druhů lokomotiv, které se pohybují po našich kolejích, ale také již 7 let jezdí v Itálii a také již i v Polsku. Skončila plesová sezóna. S kamerou jsme zavítali na hasičský ples, který proběhl v sobotu 13. března na sále radnice Hoštka. Byl to poslední z plesů, který se konal letos v Hoštce. Dobrovolní hasiči Hoštka Malešov připravili pro návštěvníky zajímavý program. V tanci hrála skupina Impuls. V doprovodném programu vystoupil hadí muž, žonglér a proběhlo zajímavé taneční show. Všechny plesy v Hoštce v této sezóně byly opravdu povedené. Laťka je dána vysoko. Těšme se tedy i na příští rok.
Tohle to ti dá do těla.